Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Kocourek. Michal Kocourek je majitel, ředitel divadla Kalich, ale taky divadla Palas vlastně, provozovatel, taky malé scény Kalich, nebo komorní scény Kalich, což je divadlo Rytířský, taky Černýho divadla, prostě řady divadel. A letní scény pod Žižkovskou věží. A taky jsem s ním léta spolupracoval a spolupracuju. Je to komerční divadlo, které oslavilo 20 let a to všechno bez dotací. Ano, bez dotací. To bychom měli oslavit, protože těch divadel, co jsou bez dotací, typuju, jsou v Praze asi 2 nebo 3. Ano, řekl bych 2. Já bych řekl 2. Ano. Studio 2 a Kalich. A Kalich, ano. A my tady máme jako ukázku, aby jsme tě lidem trošku připomněli, aby viděli, že jsi taky byl herec. Ano. Tady je Michal Kocourek, když byl malej. To vám to možná nepřipomene ještě, ale za chvíli uvidíte, že ho možná znáte. Tady ho znáte, když dá malýho menšíka. ve filmu Což tak jedáci špenát. No. Tak tam si měl taky paruku, ne, to ti natřeli tvoje vlasy, vy? Ne, tam jsem měl paruku. Tam si měl taky paruku, no. To bylo nejhezčí období, prostě vždycky, když jsem šel do maskérny, jak jsem 2 hodiny musel spát, jako jo, protože ráno jsem vstával, no. 7 jsem hodil do maskérny, a než mě nalíčili, než mi dali paruku, tak jsem si ještě zdřímnul, takže no. Hezky, to jsem já, jo. No to seš ty. To seš ty. A Michal byl vlastně náš kolega herec, hrál dlouho, dá se říct. Já jsem končil vlastně tankovým praporem. Tankový prapor ještě. A potom mě ještě Milan Štajnle přemluvil, abych hrál Díky za dobré. Díky za každé dobré ráno s Ivankou. Ano. A to tenkrát říkal, hele, já si tam zahrál takového debilního vyšetřovatele a ty takového blbýho policajta. Ano. Nakonec jsme se prohodili a jako sedlo to. Ale tak to byl poslední, co to byl poslední, no. No, ale divadla si taky, ty už si dělal ještě před koncem komunismu, si měl první pokusy zakládat divadlo přece. To já jsem 89. založil v 85. roce. 85. Ano. Pak bychom měli říct, že si vedl agenturu Interkoncert, která ano. dělala všechny velký světový ano, byl kapely. Spolumajitelem, ano, agentury Interkoncert. No, řekni, který kapely jste tady dělali třeba, no, nebo tak, zpěváky. Tak těch bylo mnoho, že jo. No takový ty nejslavnější. Tak dobře, my jsme začali, vlastně první náš koncert byl John Bass v roce 92, který jsme dělali v Lucerně, ještě vlastně pro Václava Havla. Potom jsme dělali Deep Purple. No. 93 a pak se to začalo už jako bevést a přes Hot Chili Peppers, Led Zeppelin. No všechno, všechno, co se sem dováželo, jste dělali. Kiss, mm-hmm. A teď mě řekni, dejme tomu, někdo bude chtít založit divadlo dneska. Dejme tomu, že bude mít místo a nebudeme řešit ty problémy, co jsi měl ty, že jsi to musel celý budovat, půjčit se na to peníze, postavit a tak dále. Ale myslím z toho hlediska principálského. To znamená, jak to budeme dělat, aby to vůbec šlo? Přijde někdo, řekne, že má hru. Dobře, tak... Jak je to důležitý, jaká je ta hra? Tak samozřejmě to je jako velmi důležitý, ty to víš jako sám. No, nejlíp ale... sám si napsal jednu geniální hru, kterou jsme leta hráli prostě jako u nás. Ne, ale jak to je podle tebe, tak můžeš si tohle lepší, tak nevíš to nikdy stoprocentně. Taky záleží, jak ji obsadíme, ne? Samozřejmě. Kdo ji bude režírovat. Ano. No tak a to mě zajímalo, jak to je pro tebe důležitý. Jak ta hra, obsazení, režisér. Já tomu říkám, že prostě mojí povinností je prostě skládat takový pacl nebo pucle prostě no. A že já jsem ten, který musí všechny ty obrázky vlastně poskládat v jeden velký obraz. No, ale taky... Základem je prostě ta divadelní hra, kterou si prostě jako nějakým způsobem, nebo ne nějakým, ale přečteme si, ano. Nebo si přečtu, když myslím, že má potenciál, tak ji předám prostě svým kolegům, kteří prostě buď k tomu mají nějaký svůj názor, který potom konzultujeme. A když máme teda tu hru, tak si řekneme, OK, fajn, co dál. Takže potom obsadit. Ano. Tak hledáme jakoby obsazení, které by mělo, protože to divadlo je prostě jako velká chemie, že ono to není o tom, že každou roli může hrát každý, a není to o tom, že prostě jako každou písničku může zpívat každý zpěvák. Takže je to o tom, aby jsme našli... No dobře, já přinesu hru a řeknu ti, že tam je třeba 20 herců. Tak to je problém. Tak ti řeknu, no Honzo, to trošku, to se si odnes, protože to není zrovna jako model úplně, který ty náklady mohli... jsou takový potom, že to nejde. Ono nejde už jenom o náklady, ale jde taky v současné době o tu realizaci samotnou, protože jo, dneska
jsou všichni tak vytížený, že prostě jejich termíny dá dohromady je téměř na, ne. To jsem se tě chtěl zeptat, pamatuješ, kdy herci měli docela dost času? To pamatuju, je to pár let zpátky. No. A teď teda mám pocit, že jako dneska už ani nereagujou, jako prostě. Ale on lidi málo kdo to ví, že divadla dávají termíny rok dopředu. Ano. Z divadla všichni máme termíny na rok dopředu. Protože jinak toto divadlo nedá. Ne, to se nedá. To se nedá. A když to plánujete na ten rok dopředu, tak ještě v Česku máte nebo v Praze tu specialitu, že se musíte dohadovat mezi sebou. Ale tak myslím, že jako ta vstřícnost mezi námi je, že jsme schopni se domluvit o tom, aby jako si ty divadla vyšly ty termíny, co se vycházely vstříc, stejně tak jako si nelezeme do zelí vlastně obsazování prostě jako těch herců do těch hlavních rolí nebo i vedlejších, ale dneska je spousta skvělých, šikovných prostě lidí, ale zároveň je prostě ten trh zasycený prostě seriálovými prostě hity nebo nehity, ale točí se. A no, tím pádem prostě jako nemají. No nejen točí se, a ty máš přehled, kolik je v Praze akcí denně nebo o víkendu? Já vím, že třeba co se týká muzikálu, divadel, tak se kolikrát hraje i 36 muzikálů po celé České republice. Jo. 36. 36 za jeden večer. Ano. V Praze je 106 divadel. 106. 106 divadel, větších či menších, tudíž ta kapacita prostě pro divák je jako obrovská. My v podstatě jako my vedeme i před Paříži vlastně přepočtu diváků na počet obyvatel. Na počet divadel. A na to jsem hrdý. No, to já taky. A já říkám, to je zázrak, že chodí prostě jako lidi k nám do divadla, ale zase je to, nemyslím jenom k nám, ale obecně. Obecně chodí. Ale myslím si, že prostě my jsme kulturní národ, že jsme prostě jakoby celý leta prostě to divadlo máme rádi a že proto jako ta návštěvnost je stále jako. Ale mě o tom, abych řekl pravdu, přesvědčilo až asi posledních 10 let. Do té doby jsem to považoval za frázi. Ale poslední 10 let říkám, že je to vidět, že lidi chodí skutečně hodně do divadel a hodně kupují knihy, ale na druhou stranu ta konkurence je obrovská, ne? Je to jako obrovská konkurence, ale zároveň si myslím jednu věc, že v současné době prostě to divadlo je, má jednu obrovskou výhodu, jo? Že je nekopirovatelný. Ano. Jo, že ho nikdo prostě jakoby... A je jako, český. A je český a furt prostě musí, ten divák vidí, když se jde pro ten zážitek, tak musí vidět prostě ten výkon toho herce nebo toho zpěváka, takže myslím si, že prostě ta živá produkce přežije všechno. A řekni mi, kolik procent je podle tebe to prodat? Vždycky se říká, něco vyrobit není umění. Já si říkám vždycky, když přijde potom autor, tak říkám, hele, ono, jako jedna věc je 20%, 30% to napsat. Ano. Pak je dalších 20% to zrealizovat a zaplatit. A pak je dalších 50% to umět prodat. No dobře, a co tomu třeba říká tvoje paní? Takovýhle krásný profesi, co máš. Nevím, tak ze začátku možná je to dneska lepší, zeptat, ale ze začátku to muselo být s časem hrozivý, že jo? Ne, tak ono už to tak jako vzniklo úplně na začátku, že? A když já točil, tak já jsem vlastně, už jsme začali na základní škole říkat středoškolák, že jo? Protože jsem chodil do školy jen ve středu, prostě. Jo, takhle. Jo. Protože já jsem točil, vlastně já jsem natočil skoro, nebo natočil jako nejenom 70 filmů, ale inscenací, bakalářů, divadelních představení a tak, od těch 4 let do těch mých 23. A už to mě vlastně jakoby tenkrát vlastně byl takový pocit toho, že už to není úplně jako ono, že už se mi nechce jakoby tyhle ty věci jako řešit, proto jsem už i na konzervatoři vlastně přešel na tu druhou stranu, nebo jak tady říkala Eva, vlastně jsem si uvědomil, že mě to herectví příliš nebaví a že bych chtěl spíš se věnovat té produkci. No a začalo to, protože já nejen, že budoval divadlo, že, ale já měl ještě stavební firmu, ještě jsem měl, to byly ty zlatý devadesátky. Ano, no. Pak jsme měli prostě jako diskotéku. Aliaška, dokonce, jo. Ano, uvidíme, Aliaška. Kde se chytne. No, přesně tak, jako fialový obleky, prostě bylý ponožky, no, prostě jelo to, aktovka prostě. Co si koupil kufr, který jsem neuměl odebřít. Tak to nějak bylo prostě, takže jako to byly zlatý časy, ale takže a potom se to nějakým způsobem propracovalo, ale samozřejmě jako musím poděkovat svý ženě za to, tak jak se postará. Tak vy máte tři děti, ne? Máme tři děti, ano. No. Tři děti a jsme spolu 33 let. A teďko, vy jste slavili 20 let, ano. Pavel Zedníček u tebe slavil 70 s novou inscenací vlastně. Ano. A co budete slavit teď? Teď budeme slavit, že jsme přežili 20 prostě a... No počkej, a máš takovou tu statistiku v hlavě, kolik jste toho udělali muzikálů třeba?
Hele, úplně v hlavě to nemám. To je dobře. Vím, že nás jako navštívilo, to spočítaný máme, že nás navštívilo přes 2,5 milionu diváků v rámci jako toho divadla Kalich. Takže to si myslím, že je nádherné číslo a že doufáme, že nám to dalších 10 let vydrží. Já myslím, když to budete dělat, jak to děláte, že jo? A já jsem ti sám za sebe chtěl za nás poděkovat, jak dobře to děláte a vždycky jsme u vás rádi hráli, hrajeme a hrát budeme. Děkuju. Michal Kocourek. No a Zuzanko, teď vás poprosím, ano, jestli byste si s naším ráda už opraveným mladým zaspívala. Moc ráda. Jestli byste... To je hnusný, já tady nemám mikrofon, takže jsem musel ty holži nechat, jako vlastně vám říct. Ale... Já jsem nebyl tak nemocný, že bych lítal po zahradě a zpíval Zuzano, Zuzano. Davide, podívej se, sehnal jsem ti ji nakonec. My už jsme se viděli, hele, my tady jsme se viděli. Všechno pro děti, hele, no. Tak si děti zpívejte, no. Ocelově modrou masku má. Navlékáš korálky z vůní našich dlaní. Světlo a tma, tak to jsem já. Zhasí a dělej, co se dělat může. Světlo a tma, tak to jsem já. Jestli chceš, nezůstane na mě ani kůže. Jestli chceš, nezůstane na mě ani kůže. Jako nekonečno nevypadá. Našel jsem tě kdysi bez toho sámy. Ještě teď mi za košily padáš. Tisíckrát vlasy rozcuchaný jako křoví máš. Sladká jak hrušky plamy. V hlavě mám z tebe kalimatyáš, kalimatyáš. Ocelově modrou masku máš, pátý týden se ti brání. Ten za dnem si na nic navlékáš. Zhasni a dělej, co se dělat může. Světlo a tma, tak to jsem já. Jestli chceš, nezůstane na mě ani kůže. Jestli chceš, nezůstane na mě ani kůže. Jestli chceš, nezůstane na mě ani kůže. Tisíc dnů mezi námi jako nekonečno nevypadá. Našel jsem tě kdysi bez toho sámy, ještě teď mi za košily padá. Tisíc dnů mezi námi, jako nekonečno nevypadá. Tisíc dnů mezi námi, v hlavě mám z tebe galimatyáš.